Já vás všechny moc zdravím, milí přátelé. Chtěl bych vás srdečně pozvat na jednu velkou akci, kterou připravujeme ve spolupráci s cechem obkladačů. A to školení, workshopy velkoformátové keramiky XXL. Je to druhý ročník. A kde se to bude konat? Bude to opět v Praze na střední odborné škole Jarov. Bude to na velkém sále, takže neváhejte se samozřejmě registrovat, protože máme pro vás zvýhodněné vstupné. A to pro prvních 50 registrovaných účastníků od firmy Murexin dostanete 1000 korun a to už za to stojí. Takže co? Doražte, nezapomeňte na to, že 30. dubna musíme se tam všichni vidět, kde si všechno řekneme o té krásné, nádherné keramice, kterou mám tady za sebou a pár kousků pro vás přivezu. Takže mějte se hezky a ahoj!